Nazdárek, dneska jedem za Vaškem, Vančurou a Verčou Navrátilovou do Krkonoš. No a jdeme na kafe, jdem se jich zeptat, jak trénujou, kolik mají vlastně doma psů, že jsme to jako se snažili dopočítat, ale u čísla 180 jsme se ztratili. A máme takovej challenge, že budeme jezdit po našich kamarádech a ptát se jich, jak to dělají se psama. A taky budeme ochutnávat kafe a to kafe hodnotit, protože kafe máme rádi. A představte si, kdyby nám jako uvařili ošklivý, tak to prostě dostanou 0 hvězdiček, 0 jako. A když bude dobrý, tak dostanou 5 hvězdiček, jo, ale to si myslím, že nikdo nedostane. No, tak jedem. Klasický rozpustný. Jo, jako zatím to vypadá dobře. To myslím si, že na jednu hvězdičku to bude jako tutově. Uvidíme, jako až se to zalé, jako no, konzistence. No, uvidíme, hele, no. Ještě počkám na ten ocásek, jako s tím hodnocením. Jsme u Vaška a u Verči v Krkonoších, je tady krásný den a přišli jsme v pravou chvíli, protože sezóna pomalu začíná, nebo začíná spíš trénink na ní a popovídáme si o tom, jak trénujou a jak to vlastně jde všechno zvládat dohromady se psama a s prací a s tréninkem a s normálním životem a s dětma. Ty jsme teď zavřeli do klece, takže to je v pohodě, ty nás nebudou při tom videu rušit. Vlady, jsem to málo zničil všechno. No jasně, tak tady je vidět prostě, jak jim to všechno jde. Nejúspěšnější sportovec roku, mistr Evropy, brněnské psí dny, nejpes, nejflekatější, tak tohle to bych mohl vybrat. Tohle je super, tuhle tu kategorii bych jako mohl vyhrát i s našima, ty jsou hnědý, tak taky nic. A vyhledávání osob v plochách, že Vašek je její záchranář, aby toho nebylo málo. To je fakt dobrý. Jak jste se k tomu vlastně dostali? Tak ty dřív, tak začni. Potřebovala jsem unavit psa, který lovil a byl zlý na ostatní psy. Takže jsem ho zapřáhla ke kolu, kdy na dvoumetrové šňůře byl relativně bezpečný pro okolí a pro mě. A takže jsem začala s bikeringem. A co to bylo za psa? To byl malamut s ridgebackem a s nějakým uhařem asi. Pravděpodobně. Tak to muselo být rychlý jako střela. Bylo to rychlý a bylo to silný a občas to lovilo kačenky i se mnou na kole a tak, takže to bylo zajímavý. A pak už jsem si pořídila vlastně speciální. A jaký máte psy teď? Teď máme evropský saňový psy, všechno. A bořecha. A bořecha, jedno. Vymara s Maďarem, no. A že na nás prostě koukají lidi, co nevědí, co to je Evropák, tak to je co za zvíře je, vlastně, nebo co to je za plemeno. To je primárně základ vlastně německého krátkosrstýho ohaře Pointera, Alaskána a Greyhounda. A je to takže prostě vořech. Takže vořech. Čistokrevný vořech. Drahý čistokrevný vořech. A jak ses k tomu dostal ty? No já jsem si pořídil toho vořecha, toho Vímara s Maďarem. A na festiáku horolezecky jsem potkal Vendulu Pekárkovou a tam mi řekla o tomhle sportu, tak jsem si to vygooglil pak a chytlo mě to, bohužel mě to chytlo víc než toho prvního psa, který ho to nechytlo vůbec. No ale tak jsem si pořídil tadyhle čerta, pak nás to chytlo a už jezdíme, já nevím kolik, 5 let. No. Teď už má víc psů než já. Teď mám víc psů než Verča vlastně. A vy nemáte jako dohromady, ne. Máte každý svý. My máme každý svý. Jasný. Striktně, já s jejíma psama nejezdím, netrénuji nic, akorát jsem teda zdědil Meridu starou po Verče, protože jasný. Si mě vybrala. A jinak si držíme striktně svý. My trénujeme každý trochu jinak, takže jo, to neklapalo. No, tomu se ještě jako dostaneme, no. A kolik těch psů teď máte celkem? 7. Teď vlastně teda, se štěnětem 7. Se štěnětem 7. A ty máš kolik? No já mám vlastně 4 plus tu zdejnou Meridu, takže 5, no. Já mám 2. 2. Hmm. To je dobrý, s dvěma psama se to dá zvládat v pohodě. To je super. No, to oni jsou navíc hrozně hodný. Jedna tam někde leží a jedna je tady. Takže Vašek má peklo. Vašek prostě má ty zlobivý psy. No hlavně ona má se kdy, že jo, a ty mají stejnou povahu. Já mám prostě každýho psa z jiného vrhu. Do toho mám dceru s matkou, který jsou šílený. Teď ještě to štěně, tak uvidíme. Takže prostě se s tím manipuluje úplně jinak. No, ona. Jak se to dá zvládat s tolika psama, jako bez ohledu na to, že máte každý vlastně svoje? Já moc nepoužívám vodítka, protože jsem línej někde tahat, takže jako asi docela v pohodě. Já myslím, že to zvládáme dobře. Ty psy jsou hrozně hodný. Jo. Jako chce to mít striktně odložení, že prostě když jdou lidi se psama,
tak si zavolám psy, odložím si je na kraji a počkám, než přejdu. Ale jak tohle to učíte, když prostě máte jakoby novýho psa, tak po každý si berete jako samostatně toho psa a učíte ho tohle z toho, nebo vždycky v té smečce? My právě máme problém v tom, že v tomhle počtu už to nemůžeme učit po jednom, to už bychom časově opravdu nezvládli, takže on se ten pes musí rychle začlenit vlastně do té smečky. Ale oni s tím nemají problém, protože oni okoukávají od těch starých a automaticky to začnou vlastně dělat taky. Takže nejhorší bylo naučení to těch prvních a pak už to. A nešlo by, že bych prostě sem dal naše psy a že by to okoukali, že oni jsou jako šlo? Ty to neumějí prostě. My jsme tady hlídali vlastně od Venduly Pekárkové psa a po týdnu ani můj tačka nepřišel na to, že máme vlastně dalšího psa v té smečce. Ona se chovala úplně jako oni. No a jak jste na tom disciplínama, co vás baví nejvíc? Co jezdíte za disciplíny? Tak sama. Pro mě je to prostě koloběžka s jedním psem, jako tam člověk musí prostě makat, že se pak nadře. A zároveň prověříš toho prostě psa, jestli dokáže držet. Pak mě trochu balí kolo, no, tam je to jako fakt o rychlosti. Ale ještě, když se vrátím k té koloběžce, myslíš si, že to je prostě disciplína pro každý zvíře, když má někdo 10-kilovýho psa, že prostě to může dělat, nebo že to je fakt pro tyhle ty special psy, který jsou na to šlechtěný? Já si myslím, že může běžet klidně s čivahou, když to tu čivahu bude bavit a budete bavit toho jezdce na té koloběžce. Jen to je prostě o tom, že s ním nepojedeš 30, ale pojedeš s ním 15, no. A o výběru trasy. A tvoje oblíbená disciplína? Moje oblíbená disciplína je koloběžka se dvěma psama. Protože je líná, víš? Protože ano, protože jsem, to je pravda, protože jsem línější než Vašek, takže potřebuji dva psy, aby mě utáhli. A ty dva tě prostě utáhnou tak, že jakoby, myslíš si, že u té koloběžky se dvěma psama už záleží jakoby víc na těch psech a nezáleží už tolik na tom, jaký jsi sportovec, nebo jako... Záleží na tom, jestli to ustojím do zatáček. Jo. Tam je jako největší moje slabina, tam nejčastěji prostě ztrácím čas, ale jinak už vlastně je to víc o těch psech, než o mě. Takže třeba kdyby byl někdo, kdo nemůže běhat nebo jezdit na kole, že to nedává fyzicky a měl dva psy, tak si myslí, že může být jakoby dobrý, i když prostě nemůže být dobrý sportovec. Jo. Myslím si, že jo, že pokud si správně natrénuje ty psy pořádně, takže... A je to i o váze toho jezdce. Takže určitě. Jasně. Když prostě bude lehký, jako tu dvojku, když začnou jezdit ženský a mají silný psy, tak chlapi mají málo kdy šanci. I loni na mistrovství světa byly prostě první dvě ženský. Prostě to tam je nesrovnatelný. Že ten chlap, když má sílu, tak to prostě nenadloube tohle sto. Tam pak už jedeš takový rychlosti, že už nemá šanci dloubat. Jasný. V té jedničce ještě jo. A já pořád přemýšlím, proč nejsem mistr světa a konečně to vím. Já za to nemůžu, prostě jsem jenom těžký. Jako. Jaký máte úspěchy v těchto těch nejoblíbenějších vašich disciplínách? Holky první odpovídají. Loni druhý místo na mistrovství světa. To je super. To je, no, jsem měla velkou radost. Ještě v jednice zbyla na Evropě. A ještě vlastně, ještě druhý místo. První. Druhý místo na mistrovství světa v koloběžce s jedním psem. Aha. A vlastně první místo v koloběžce s jedním psem na mistrovství Evropy. Jakože, víš co, tady prostě nesedíme s nějakýma tajtrdlíkama prostě z Krkonoš. Tady sedíme prostě s mistrama světa. Čekaj, ještě a ty, Vašku. Já jsem dvakrát mistr Evropy na koloběžce s jedním psem. A na mistrovství světa se nám úplně nezadařilo, že se mi prostě čert zradil 14 dní předtím, tak jsme byli šestý. Jo, šestý, no, tak to nic moc, ty vole, šestý. Chudák měl bolavý nožičky. Já jsem tam jet s jinýma ambicema. Jasný, no. A když se prostě vrátíme zpátky k tomu tréninku, že já si myslím, že prostě každý by chtěl být jako mistr světa, tak jestli byste nám mohli říct. Já bych prostě... chtěl taky být, ale ještě nejsem. Jasně, no, tak to přijde, že jo, ale jestli byste nám neřekli, jak to jako udělat prostě. Že pak to všichni obšlehnou a... Natrénovat psa pořádně. Natrénovat psa, takhle jednoduchý to. A nebrat to zvíře jako stroj, no, brát ho jako parťáka prostě. Jo. Myslím, že je základ, no. Aby ten pes pracoval pro tebe a ne proto, že jakoby chce, ale prostě pro tebe. Není to o tom, že si půjčím od někoho psa superovýho, natrénovanýho a půjdu zajet závod. Prostě myslíš si, že to není tak, jako že... Já jsem super sportovec, ty máš dobrýho psa, tak mi ho půjčíš prostě a já s ním vyhraju, takhle to nefunguje. Tak takových tady takový bylo tady a je bylo. Spousta a zatím to ještě nikomu neklaplo, pokud je. A časově náročný, když prostě chceš jezdit takhle dobře, tak kolik času vám zabere trénink psů? Když prostě teď jsme začali, že jo, teď je červené, začali jste trénovat, tak jak se to tak jako vyvíjí během té sezóny, kolik času prostě tomu věnujete, třeba každý týden řekněme. Ale tak trénujeme vždycky dva dny, den volna, dva dny, den volna. A ty dva dny to zabere tak jako tyhle psy zhruba dopoledne, no. Prostě, ale teda dopoledne, no, to má nějaký posunutý, no. Vstáváš v pět, zavodnit. V pět stáváš. No, v pět stáváš. To je normální, to je normální. Kvůli chladu tady ze začátku, potřebujeme chladno. Takže už vím, že nikdy nebudu mistr světa.
závodník na trénink, teď každý, všichni psi jezdíme po jedničkách striktně, že tahají řetězy nebo to znamená po jedničkách, že jako jede jeden pes, každý pes jede zvlášť. A v loni jsme měli v tréninku kolik vlastně psů? Šest. No. Šest, no a to prostě každý tři a půl až tři čtvrtě hodiny psa, no, protože my prostě jezdíme intervaly, než toho psa namočíš, než ho pak vykoupeš, vychodíš, tak v 10 se vracíme zpátky, no. Přejíždíme tady odsaď 4 kilometry, no. Aby to byla ta ideální trať, kterou potřebujeme. A co je ta ideální trať na trénink? Tak pro nás je prostě základ, aby byla na začátku voda, aby jsme toho psa mohli pořádně vykoupat, aby se nevařil. A v průběhu trati, aby prostě se dalo zastavit, takže tam máme vytipované místa. Máme ale když říkáš zastavit, to znamená, že vy třeba jedete jakoby nějaký krátký úsek a zastavíte a znovu pak jedete. Jo, to měníme, není to striktně jako v atletice, že bych prostě šel běhat 100 metrový úsek. Prostě jedu a když vidím, že ten pes trošičku se mi nelíbí, že začíná vytunál, jak mu zastavím a podle toho, jak ho znám, tak vím, že prostě se už zregeneroval a jedem dál. Ono třeba ze začátku, že ten úsek je jako delší, pak vlastně mu dojde, takže ho zastavím, pak jako, jedu už jako kratší. A měl vůbec jako představa prostě pro ty lidi, co na nás koukají, jako bavíme se o 10 kilometrech nebo o 100 metrech? Ne, jako... 500 metrů. Teď prostě jsme začali, teď mám zase o 3 tréninky, které jsou přes kilometr nějakých kilák a půl do 2 kilometrů a to mám rozdělený na 3 úseky. A pak třeba, když už jezdíme těch 6 kiláků, tak na těch 6 kilákách zastavím 3x taky. Prostě záleží. Třeba první 3 kiláky mi ten pes odběhne celý v kuse, ale tím, že táhne tu velkou zátěž, tak je běží nějakých 10 až 12 minut. Tam mu dám pauzu a zpátky jedu a mám tam potok, tak mu zastavím u potoka, tam se vykoupím a pak prostě dojedem a ještě mu většinou zastavu před cílem, aby tam doběhnu fakt svěží do toho cíle. Jo. Ale jakože by to bylo striktně fakt atletice, hele, jdeš trénovat 400 metrový úsek, jak to vůbec? Jasně, ještě pocitově. No, já jsem tam jednou zkoušel a ten pes toho byl spíš zmatenej. Jasně. A to, takže jako... Často třeba lidi zajímá, když takhle zastavuje se, jestli pak ten pes, že v závodě nemůžeš zastavit, jestli ten pes jako prostě pak nemá problém a nekouká se jako v tom závodě po 2 kilometrech, neměla by teď přijít zastávka, jestli prostě to dají v kuse naplno, když takhle ale... zastavuješ v tréninku. No ona vlastně v tréninku jednak přichází ta zastávka po každé jindy, nikdy to není striktně, aby se naučili jezdit 2 kilometry. Jasně. Jednak to potom vlastně spojujeme do určitých celků. Takže i ten závod, oni vlastně v tu chvíli mají natrénováno jako na vzdálenost toho závodu. Hmm. A jednak jsou prostě naučení, že se zastavuje, až já říkám povel. A další věc, já prostě, jako... spousta lidí si chodí na tom závodě, když přijde na závod, tak tam rychle ještě musím batrénovat psa to. Já si prostě s tím psem tu trať projdu na vodítku, dám mu tam stranový povely a pak až to jede jakoby z ostra. A myslím si, že toho psa to za prvý víc baví. Že prostě aspoň naši psi mají prostě rádi neznámou trať, tak si to tam fakt užijou, nebo neznámou v uvozovkách, že jí museli si projít na vodívku, kde jsme je peckovali, aby netahali. Jo. A nikdy se mi nestalo, že by mě v trati zastavili. Hele, a tohle to zazně, to je zajímavý, aby to nezapadlo, takže prostě ty třeba si procházíš tu trať. Vždycky na vodítku. Na vodítku a ještě u toho jako nesmí tě táhnout, no, nenecháváš je se vláčet. Jako, my, jo, máme, nebo... my máme naučeno, že vlastně na obojku netahají a na postroji tahají. A nikdy tam může táhnout na té trati, takže prostě zastavím před zatáčkou, dám mu povel a tu zatáčku, tu odbočení si s ním proběhnu a to teda táhne naplno. Jasně. Hele, a ještě... Když ta sezóna teda, takže my se vlastně bavíme o tom, že ty závody začnou někdy v září a závodí se do listopadu, že jo? A myslíte si, že, jakoby, že ten pes v pohodě zvládne prostě tuhle tu sezónu, kdy s ním trénujete takhle jako hodně, že jo, už od července a pak ještě zvládne jezdit třeba na běžkách v zimě, nebo si myslí, že prostě když chceš být dobrý v zimě, tak bys měl vypustit ten podzim? Myslím si, že jde obojí. Že to jde jako zkombinovat. Ale pak je důležitý těm psům prostě v tom březnu dát vlastně úplně zase volno a úplně jim jako na půl roku, nebo na kolik to vychází, na ty 3 měsíce úplně změnit režim. Naši psi potom vlastně neznají vůbec, od března do toho července vůbec neznají postroj a chodíme na procházky a žijou takový ten normální život. Jo. Spíš jako zkoušíme jiný sporty, jenom tak for fun, aby si trošku jako odlehčili hlavu a pak vlastně zase v tom červenci začnou a zase jedou do toho března. Co je váš cíl jako hlavní téhle sezóny, to mistrovství Evropy, nebo jak to máte postavené? No, jako, já bych to osob... oba, ale chtěl bych to letos směřovat asi na mistrovství světa v zimě na běžkách, kde se jede kategorie 2 psů, že já nejsem úplně jako ideální běžkař, ač tady žiju celý život, tak jsem spíš sjezdař než běžkař a jsem těžkej, takže letos se pojedou 2 psy a tam si myslím, že zase to o tom tréninku psa než o tobě. Jasně. Takže tam bychom chtěli nějak zkusit
A pak nás vlastně čeká mistrovství Evropy v tom Švédsku. Asi doufám teda, to ještě uvidíme jak nominace. Jasně. A tady tohle prostě to jsou ty cíle. Takže tři vrcholy vlastně sezóny. Mm-hmm. A když takhle jezdíte prostě daleko po Evropě, jak se převáží tolik psů? Máme velký auto. Máme vlastně to největší Veko daily, co může být. Jo. A mají tam svoje boudičky. Mají tam boudičky. Mm-hmm. Vlastně udělat takový obytňák. No, a je to prostě v pohodě, jako není to... Dá se to. Ale my s tolika psama po Evropě. Jo. Vyrazíme, někdy vždycky se zastavíme na parkovišti, když se nám tam líbí, jdeme se psama projít kousek, pak zase nastoupíme a jedeme dál. Takže tím, že máme ty psy zvyklí, že nemusíme někde uvazovat nic, takže si vystoupí, dají se na vodítka, když nejsou potřeba vodítka, tak tam někde po vodě jdeme a v pohodě. No a ještě poslední věc, kterou jsem jako se chtěl zeptat. Řešili jsme to ve videu nedávno, jak jakoby psi napájet, že je to prostě potřeba, že to je taková důležitá část tréninku. Jak to děláte vy? Jak prostě psům dáváte vodu? Jak to máte načasovaný a kolik té vody dáváte? Ale tím, že já sloužím 24, takže se z práce vracím prostě 7 ráno, tak to už Verča většinou těch 5, když se jí to povede, stane a ty psi zavodní. A vyrazí na trénink, ona začíná trénovat ten den někde v 6, protože to já už jsem stál v práci, že si zkontroluje, jestli už vyjela. Ona trénuje a já za ní přijedu na to místo a tam si vyzvednu zrovna svoje psy a začnu trénovat moje psy. A ten druhý den tak to prostě stávám já, těch 5 ráno to Verča spí, všechno tady nachystám, tak si ji zbudím a počíme spolu na trénink. Takže na ty tréninky dáváme tak ty 2 hodiny před. Někdy, půl litra. Půl litru. A když to nestihneme, tak tím prostě těsně předtím dáme. To jsem to řekl v tom videu správně. Ne, tak někdy se stane, že těch 5 ráno fakt nemůžeš stát, že jsi mrtvej, tak prostě při nakládání psů do auta, tak jim dáme vypít 3 decku. Prostě radši trochu. Lepší trochu, jako zjistili jsme, že zkoušeli jsme jim nedat nic a to mi přišli takový jalový, takže je 100% lepší aspoň něco trochu dát, aby se napili. Máme vypozorovaný naše psy, že v noci se nechodí napít. Jo. Takže přece jenom vlastně těch 12 hodin nepijou. No jasně, já třeba když ráno stanu, nedal bych si kafe, tak jsem úplně v prdeli. Jako jo, papa taky kafe miluje. No a na závodech, tak tam napájíme prostě už cestou na závody a na závodech průběžně a pak jsem na to až bláznivý, na to napájení. Já si myslím, že ten pes prostě potřebuje být dostatečně zavodněný. Já pak vždycky koukám, jak čůra, jestli to mají dostatečně průsvitný, protože... A ochutnáváš to třeba. Ne, to zase ne, ale... Jakoby... Že bych se něco dozvěděla. Co se... Není teda otázka, jako asi vás to neživí, že jo? Ne, ne. Asi, takže asi nikdy nikoho, nebude. Jasně, asi vás to jako stojí dost peněz, ne? Tohle ta legrace celá. Stojí, no. To asi bych měl výrazně lepší auta, kdybych neměl tolik psů. A možná i dokončený barák a spoustu dalších věcí. Říkám, já mám prostě super práci, kde mám 2 dny volna, takže odtrénuju, zvládnu potom práci kolem baráku a sebe trénuju v práci. A máme štěstí, protože tady máme babičku, máme další babičky vlastně v ropitnici a máme super dítě, který tenhle režim jako zvládá a nevadí mu cestovat. Ještě si zvyklo, jako. Nevadí mu cestovat 12 hodin do Anglie a nevadí mu prostě ten režim okolo a nevadí mu psi doma a tak, takže jako super v tomhle. Jasný. No ale prostě jako je to srdcařina, že jo? Jo, jako nevím, každý asi nechce stávat každý den prostě o 5. ráno při tréninku. Nechce, no. A nebo naopak v zimě zase prostě, když trénuješ na běžkách, tak většinou trénuješ s čelovkou, protože prostě ti tam překážejí lidi, takže přijedeš domů v 10-11 a... Psi jsou jediný zvířata, který máte. Ne, ještě máme kozy a ovce a králíky. A ještě jsme měli kruty, jsme přišli. I s malýma kruťatama, to přišla liška a sežrala to. 2 kočky vlastně máme. 7 psů a farmu vlastně. Takže tohle video se bude jmenovat Jak si udělat život jednodušší. A to je přesně ono. Jako ta jednoduchost. To je naše moto. A s kos máte nějakou mlíko, to pijete a sejry děláte a ne, tak? Kozy jsme si pořídili proto, aby pejsci měli mlíko. A syrovátku, když nějaký ten syrovek protože... občas udělá, když se najde čas, tak... Občas toho děláme něco pro nás, ale primárně to mlíko je pro psy. A pak kozí klobásy taky nejsou k zahození. Já bych chtěl být prostě pes u Vančuru. A jak fungujou psy se zvířatama dohromady? Bez problémů. V pohodě. Mhm. Dokonce spolu kolikrát žerou z jedné. Třeba to kotě žere se štěňatama z jedné misky. Takže asi tak. No a teď prostě to tady zvizitírujeme, podíváme se na pejsky. A podíváme se na to auto, protože mě fakt zajímá prostě, jak se vozí tolik psů a koukneme se, jak se tady žije, jako, protože já to nechápu se 7 psama. I když teda Verča má jenom 2, no ale stejně. Ono! Tak jdem ven. Hele, a vy se psama i plavete?
No, plaveme. To je jiný způsob, jak je unavit prostě, když jo. Je moc teplo. A hlavně je to prostě super způsob, jak je nasvalit. A používáte plovací vesty, když plavete. Jo, protože tady máme dost studenou vodu a občas nám se stalo, že pes zakřečoval. Tak takže jako prostě bezpečnostní lepší. Prostě pomůcku používáte ještě. Tohle. Six. A super. Six, to není tvůj. To je Meridi. Sem. Musíš to pustit. No ty ne, pust to. Pust to. Poko. Tady máme takhle kotce pro ně. Tady si jezdí sám čert, kdyby nějaká hárala, aby neobskočil. Tady nám jezdí byla ze Swix. A tohle dole je jedno celý velký kotec a tam jezdí zbytek. Tady máme takový úložný prostor. Tam dáváme postroje a ručníky a psí vybavení. No zaber, jde to. Jde to, jo. Výborná velikost, myslím si, že je to pro ty pejsky až dost velký. No super, tak můžeme jet, Vašku. Tak jedem, čau. Tak děkujeme, že jsme se mohli u vás zastavit, bylo to super a máte to tu fakt jako dobrý, no. Děkujeme. Fakt pěkný. Jo, líbí se ti naše zoo. Tak, čau. Do Evropy. Čau. Tenhle rok. Bylo to tu fakt super, jsme z toho dost jako hotoví a říkáme si, že prostě bychom měli začít se sebou něco dělat, že tohle to zvládat je prostě hustý. A líbilo se nám tu tolik, že jsme se domluvili, že natočíme s Verčou i Vaškem koloběžkový seriál, kde prostě vás provedeme tím, jak se stát mistry Evropy a jak vlastně prostě jezdit ze psem na koloběžce. Bude to seriál pro každýho a začneme už příští pondělí, tak se na vás těšíme a mezi tím nezapomeňte dát palec nahoru, odebírat náš kanál, no a do komentářů nám něco napište, třeba jak jste se dneska měli. Bylo to dobrý, fakt se mi to líbilo, ale zbývá nám to poslední. Musíme ohodnotit to kafíčko, jako hele, Itálie to nebyla prostě, jo. Takový ty pražiči a hipstři, ty by to asi jako taky úplně nedali. Na druhou stranu, jakoby nejlepší rozpustný kafe s mlíkem, co jsem pil v poslední době, prostě super. Takže z 5 hvězdiček já dávám 3.